Slap my ass. Nope. Robloxu! A sorry za tu hudbu, kterou počujete, ale Roblox je taká hra, kde jsou více her. To je Murder a je to někdo je šerif, někdo je vrah a druhý smutí a musíte to tak šerif zabije Murdera, alebo Murder zabije všetkých aj šerifa. Šerif zabije vraha, no tak vyhrávajú ulice. Všade vlastne človek. A sorry za túto hudbu, lebo tady sa tam púti také rádio. A to niekedy týpci tady poslúchajú taký rok. Je veľmi sa Už to skončilo, to je dobré. Tu musíme čekat, koukneme sa aspoň na monetku. NHZ je šerif, to. A Francis je on Murder. Prostě tady jsou, tady každý má svůj skin, takže nejsme to jak ono, co mám. Každý tu je, jak já mám svůj skin, ale každý má nějaký jináčí, jakého charaktera. Tady cat. Každý šerif. On šerif zabil, to je trc, on ho nezabije. Vyhrali jsme, vidíte, jenom se mu někde prežilo. Tady se dostávají kolko. Dobre, on by jsme to. Za chvilku loading map. Humaj, já jsem taký Humaj. Humajíček. A jsem Innocent. A jsem on tady Julia som, charakter Julia. Prečo som? No, ja pokaž. Takže podľa mňa je to tento slúb, alebo co to je? Jednou. Potom ukážem námnika. Už tu má niekto rádio. To prdele už šerif chvíľa. Keď šerif zabije nejakého hráča, ktorý není vrah, no tak on vlastne umre, tak to je trochu nevýhoda. Tohle ten je bez hlavy, takže já si dám tež. A dám ještě takyto vlasy. Taká sama Juliana. Doma to rádio. A jen. Ečan, pojedeme trsat, jo. Nevím, jak to rádio získat, ukázám se do šoku. Tam už není. No je tam jako rádio. Je ten trsat, nevím, jak má. Dáme si. Tady je rádio. The Epic ale to si musím nějak zakupit, kde mám money. To prdeli. Mám ruší zábel, máš tady, ne? Protože mám zábel. Ono ne! Já to mám na sluchátkách a to je úplně horor. Oj, jsem tady. Lí, ahoj, Lí. Jdeme takto úplně do něj. Vyhrali jsme dobře. Nope. Cedulka spadla pořád. O pyramide, taky to mám vlastně skin, ale hned tam sa vybere charakter. Ještě si musím dokúpiť nějaké gatě. Ale jsem to nevím, kedy jsem to tak začal. Asi před měsícem a těžké je tam si zarobit peníze. Týny, jsou tam týny a normálne money, které si musíte zakoupit cez euro, no. Alebo cez koruny česy. Já jsem počul, že tu někdo má nožík, takže radši zachovám za počítač. Počítač je můj nejlepší priateľ, že?
Že, no. Mě na to vyhádí. Hajzle, to vezmi něco. Může, kdo je vrah? Tady někdo, Duk. Kde jste? Už jdu za stříla, už se trýslo. Keď zabije vraho, no to. Šerifa, tak šerifovi vypadne je zbraň a můžeme ho zabít. A můžeme mu zebrat tu zbraň. To je vrah do prdele, že já nic nevidím. Oťák. O tom. Ukaž, jdeme si pro pišťol, že Geronimo. Obratí Martin. Hop. Nevadí, neposlal. Cedulka. Nic, nejde cedulka, vadí. Ty zabité úplně. Toto jaké mám brýle, ty kokos. Kámo si pohůkej, dáme si to takto. Ale najlepší za mě, to jsem nějaký jazz, já jsem nějaká jazz, co jsem nějaká teenagerka, která se chce blvat. Keď dáme si dole čapku, dáme si iba vlasy, zatím. Která se nějak prejedla a má odrobinky ole na hubě a je toho špatně. Takže jsem počul, že tu někdo nožíkem přišel. Ty vole, tady je kůň, nějaký koňomrt. Hej, koňomrt. A nevyprává s máma, nevím. Jo, tak sáme. Už tady jdem. To je ze Simpsonu. Ten cedulka ze Simpsonu. To tak úplně vypadá jak Simpsony. Takže, jaký lidi, já to na chvilku stopnem a uvidíme se za chvíli. Ok. Takže jsem tu a jsem se nějak bugnul do tohoto žerálu. Nevím, jak se to stalo, ču. Vrah je Martin. Doufám, že mě nezabije, že nechci mě nechat jak posledného, please. Cedulka, no, prosím, no. Ano, a zabil mě. Nevadí. Jeho, proč mě zabil? Nevím, jak tam ještě furt stojí. Ach, jaj. Pojď. Ne, nezabíjej. Byl jsem aj šerif. To jsem, že vám to ukážem, ale sorry, nestíhal jsem, co mi zabil. 7 lidí prežilo, to je super. To u nás ve škole by nikdo neprežil. A pojď jdeme na novou mapku, pojď loading map, starting game, no. Jo, do prdele, zase oný tento týpek normální, já jsem byl už někdy vrah. No, tento počítač je noble, bo tam má Windows Xperia. Windows XP. Jdeme si zahrát CSko, pojď CSko. Zapneme CSko. CSGO, dáme CSGO. A nejde na CSGO. Mám takovou zkrátku. Jsem se chovám. Jdeme si nenajít. Nevím lidi, já už to asi ukončím, lebo za chvíli nám vyprší náš dohodnutý čas. To jsem si dal. 10 minut, každé video bude mít tak 10 minut a méně. Nechcem to nějak prodlužovat. No dobré, a už to asi kašlem. Tady je šerif, ještě toto kolo bychom mohli jehnout. Lebo tak kašlem na to. Tak čaute lidi, dajte like a odber a u dalšího videa naschle.